Ignát Herman, Martin Kropáček, Leštič Podlach. Že to bylo jednou takhle před svátky, vím, ale nepamatuji už, bylo-li to před Vánocemi nebo Velikonocemi. Je tomu už hezkých několik let a ostatek na tom pranic nesejde. Mně ne a čtenáři už dokonce ne. Zůstala mě jen pěkná vzpomínka, ale té si vážíme. A poněvadž nemám nic moudřejšího na práci, povím to čtenáři. Bylo to před svátky a uváděl jsem v pořádek svůj domácí krp, tehdáž ještě skoro zánovní. Nevěděli jsme, nepřijdou-li o svácích nějací hosti a chtěli jsme, aby to zas jednou vypadalo. Jsem člověk ukrutně nádherný milovný a tak jsem navrhl naší Bertě, aby zas počase vydrhla i podlahy veškerých našich komnat. Když tedy naše Berta vydrhla podlahu, pohlížel jsem na všechny ty suky, štěrbiny a úžlabiny, které se dobou do měkkých prken byly vyšlapaly a příliš zdobně nevypadaly. Pohlížel jsem na ně a pronesl jsem ke své choti, která právě vcházela. Nemyslíš, že bych měl tuto podlahu dát vyleštiti, aby ty nerovnosti poněkud se zmírnily? A bude to vypadat mnohem elegantněji a Berta se s tím nebude muset tak často dřít a nebude se držet v podlaze takové vlhko. Zkusíme to nejdřív tuhle a když se vydaří, dám navoskovat a vyleštit i ostatní naše salony. Co myslíš? Důvody moje měly dost přesvědčující síly. Manželka moje souhlasila. V otázkách podlahových bílení kuchyně, vymetání kamen a tomu podobných, vládne mezi námi odedávna vzorná harmonie. Pročež po obědě zastavil jsem se u domovnice s úctivou otázkou, nevíli o nějakém leštiči podlach. To je jakési dosti vzácné, řídké řemeslo a tajné zároveň. Výkladních skříní například leštiči podlach naprosto nemají. Vix, povídá domovnice. A mně se zdá, že tamhle v Kočičí ulici byl nějaký. Kočičí ulice náleží k nejhornatějším krajinám Prahy a spadá jaksi v obora působnost spolku českých turistů. Ale tento spolek tehdy ještě neexistoval i vydal jsem se tam bez průvodce. Pral jsem se opatrně rozsedlinami a úžlabými Kočičí ulice a skutečně, kde si uprostřed nalezl jsem hokinářský krámek, na jehož dveří opažení lpěla malá zašlá oprýskaná tabulka s nápisem Martin Kropáček, léští čpodlách, Simrvixr. Poněvadž se vyznám do jisté míry v obou zemských jazycích, Nebyl jsem v nějakých pochybnostech a vstoupil jsem do krámku, kde mne uvítala vážná matrona. Prosím, pan Kropáček, doma? Jo, je, co mu chtějí? Chtěl jsem se jen otázat, zdali by měl čas a mohl mě vyleštit podlahu. Matrona strčila hlavu do dvířek vedoucích do jakési temné místnostky a zavolala do jeskyně šetrně. Starej, polesven. Pan Kropáček vylezl. Byl to vzor starosvětského člověka, bodrého výrazu ve vrázčitém obličeji. Opakoval jsem mu svoji otázku. Pan Kropáček se podíval nějak tázavě na svoji družku a čtan nejspíš v jejich očích souhlas odpověděl v hlasem trochu kostrbatým. Proč pak bych nenavixoval? Navixuju. Pověděl jsem mu svůj byt a pan Kropáček řekl, že se na to koukne snad prý ráno. Což mě bylo milé, jsem velmi rád osobně účasten všech instalací, které se u mě provádějí. Ráno pan Kropáček přišel, zatím bez náčiní. podívá prý se, co a jak. Koukal, koukal po podlaze, podupával na vyčnívající suky a prohodil... Hmm. Tohle je měkká podlaha. Měkká, přisvědčil jsem. Ty moc pijou, povídal rozvážně. Musí se dát dobrý grunt. Dejte ho, přisvědčuji. A aby jsme to udělali světlé, povídá zas. Udělejte to dle svého uznání a dle zásad svého umění, odpovídal jsem. Jen brzy, pokud je podlaha čistá, aby se nezašlapala. Začneme dnes, řekl pan Kropáček, což mě trochu zarazilo. Chceli dnes začít, vypadá to, jako by to mělo několik dní trvat. O čemž se mi v nejbližší budoucnosti dostalo zcela jasného poučení. Pan Kropáček odešel pro barvy a já do pisárny. Navrátiv se v poledne, shledal jsem, které, jak pan Kropáček končí v koutě mé pracovny gruntírování, jak tomu říkal. Hleděl jsem na podlahu poněkud starostlivě, vypadala, jako by na ní pan Kropáček byl namaloval oblaka, tak to bylo nestejné. A barva byla poněkud křiklavě žlutá. Vzpomněl jsem si, že jsem podobný odstín výdal v rodinách, kde měli malé dětičky. Někdy na podlaze, někdy jinde. Pronesl jsem jisté pochybnosti nejen o této kuléře, ale také o těch oblacích. Pan Kropáček se zahleděl na podlahu. Čelo jeho se vraštilo, vyjasnilo se však zase a z jeho rtů splynulo. To se všechno vyrovná. Měkká podlaha nestejně pije. Parkety by byly lepší. S tím jsem v duchu souhlasil. Zatím pan Kropáček dokončil první nátěr a poznamenav, že to nechá zaschnout a že odpoledne přijde, aby to přetáhl povrchu, odešel k obědu. Co vše dělal odpoledne, nevěděl jsem, neboť jsem přišel domů až večer za tmy, skoro za noci a při světle nebylo lze rozeznati, jak je to přetáhnuto. Ostatně až zítra nastávala věc hlavní leštění. Jen jsem uslyšel, že pan Kropáček nařídil, aby se na noc v pokoji dobře zatopilo. Pro zaschnutí. Ráno jsem ovšem viděl, co na podlaze přibylo. Druhý nátěr. Ale připadal-li mi první jako větrem rozházená oblaka, Zdála se mi nyní podlaha jako mramorová a sice velmi divoce mramorová. I vyčkával jsem v pochybách mistra Kropáčka a rozmaru nikterak mi nepřidala poznámka manželčina, že snad jsme to raději měli nechat jen tak, že byla podlaha aspoň stejná. Upozornil jsem mistra Leštiče, když přišel na různé vrstvení barvy, jakož i na nepříjemnou její žluť. Nhléděl na své dílo, jak si rozpačitě, jak se mi zdálo, a po chvíli řekl: hmm, No, vážnosti. Tomu by se pomohlo, kdyby to mohlo být tmavší. To se všechno přikryje. Ale já chtěl udělat pokoj veselý, vzal jsem na to světlo. Mistře, udělejte to tmavší. Tohle píchá trochu do očí a ta nestejnost mne netěší. Ne. To si tedy musím přinést jiný hrneč, povídal kropáček, a položím tmavší barvu položte jí, mistře. Pobídl jsem ho. Martin Kropáček zase mazal půl druhého dne, načež řekl, že už zítra bude vyksovat. Podíval jsem se na dokončené gruntírování a mysl má se jaksi zachmořila. Bylo to arci temnější, mnohem temnější, ba vypadalo to, jako by to namazal hovězí krví. Moje jindy vlídná pracovna zdála se mi teď, jako by se byla o loket propadla. Milý mistře, řekl jsem znepokojen, to tak zůstane, takhle tmavorude, a to prokoukne, až na to přitlačím kartáč. Bylo pátého dne, když konečně mistr Martin Kropáček dohotovil svoji malbu. Díval jsem se na to se svěšenou hlavou a spočinul jsem pak vyčítavým pohledem na panu Kropáčkovi, který stál nad svým dílem se založenýma rukama, jako by se v něm vzhlížel. Mistře sebe, povídám. Neuspokojil jste mě docela. Doufal jsem, že to bude vypadat jinak. Neboť komnata moje vypadala teď jako sklep. Podlaha temně a špinavě rudá strašila přímo. Připadly mi bezděky ony ponuré síně na starých hradech a zámcích, kde bývali páni přepadání a vražděni. Poměl jsem, že na takovou tmavou zločinem dýšící podlahu klesl asi přepadený a skolený valčtín, že taková podlaha rozhřívla se na krále Dankena v ložnici hradu Megbetova, do níž její úkladný hostitel zavedl, že na takové podlaze přecházel v nepřístupném žaláři svém a trávil zoufalý život onen tajemný vězeň se železnou škraboškou. Vše to mi připadlo a už jsem se vmýšlel v stísněnost a ustrašenost, jaké budu podléhat v černém tomto pokoji za večerů a za noci. Ale Martin Kropáček stál tady zcela spokojeně a zdálo se, že ho dovršené jeho dílo naplňuje zálibou. Co pak jsem vám dlužen? Otázal jsem se. Čtyři zlaté padesát. Odpovídal kropáček bez ostychu a dodával: To bylo nějaké barvy. Zmocnila se mne nevýslovná trpkost. Za to vše ještě čtyři zlaté a padesát krajcarů. Ale co bych chtěl pak za vyleštění žofínského sálu? a tu už jsem se nezdržel a podrážděn hudlařským spaškuděním podlahy a neskromným požadavkem jeho, otázal jsem se kropáčka, poslyšte, mistře, už jste taky někdy někde něco vyksoval? A myslel jsem, že se touto jízlivou ironií zalkne. Ale kropáček zcela klidně odpověděl, no, nevyksoval. Já nejsem žádný Vyučený vyksr. Ale ke všem čertům, rozkřikl jsem se, která se můžete opovážit pověsit si na krám tabulku, což pak nejste vy, Martin Kropáček? Já ne. Vážnosti, odpovídal klidně mistr Kropáček. Já jsem Matěj. Matěj. Martin byl bratr, on u mě bydlel. Ale před měsícem jsme ho pochovali. Uhnal si z toho prášení při vyxování o obytě. No, ale když přišli, tak jsem posloužil. Já to teď za něj vezmu, můj bože. Tohle žádný kumšt není. Ne. Tohle ne. Ani sám nechápu, že se tehdy neudála v krvavém tom pokoji vražda. Poznamenávám nakonec, že jsem mistru Matěji Kropáčkovi nedal žádného díku vzdání a doporučení do novin. Ale podlahy jsem užil, ne a ne jí vyšlapat. Důkladně Matěj Kropáček natíral. Jako by to byl 对不对